Čus lidi, já vás vítám u dnešního videa Hitlerův záznam, nebo Hitlerův speciál. Tak jak už jsme si řekli, Hitler byl zlý člověk, vraždil nevinné lidi. Jo, tady kameraman povídá. A proto bychom si řekli, jak byl Hitler zlej. Takže první otázka. Říkej. Byl vrah od malička? Jo. Zavraždil svoji rodinu? Jo. Měl stroj času? No, možná, ale slyšel jsem v televizi, že jo. Koho všechno zabil? Svoji rodinu, hlavně Čechy a nevím, všechno. Mučil je? Jo, mučil je Polsku. Nechal je vyhladovět? Zhebnout na všechno, co se dalo? Takže, no to tě jdu zastřelit. Hitler. Dávej si příště pozor na mě. Co bychom si ještě řekli? Mám tu granát, pozor. Házím.